Jako první na koncertě zazněla skladba Suita pro žestě s podtitulem Aneb od minimálu jazzu. Skladba má 5 částí a v průběhu těch částí přibývají ty jazzové prvky a v té finální 5. části vítězí jakoby jazz. V této skladbě zpracovávám prvky lašského folkloru. V úvodu pracuji s Lašskou halekačkou. Druhý díl vykresluje lašskou přírodu, hukvaldskou oboru, svítání nad Ondřejníkem, malebná zákoutí před hůří Beskyd. Třetí úsek je reflexí na hudbu Leoše Hanáčka. V závěru dochází k propojení lašského folkloru a moderních rytmů. V druhé půli koncertu zazněla skladba Alea jacta est v překladu Kostky jsou vrženy. Je to kompozice, kde prvek náhody je důležitým stavebním kamenem. Zde mají interpreti trochu volnosti, to znamená něco jako jazzmeni, prostě mají jakoby takovou trochu improvizaci. Já jsem umístil téma vlastně doprostřed a jakoby ty žestě k tomu tématu postupně přicházejí a zase jak zazní téma, tak potom odcházejí směrem zpátky. Je to vlastně taková žestová imprese. Koncert proběhl velmi zdařilé. Myslím, že jsme s interpretama souzněli v jeden celek a jsem rád, že nebývá to tradici, že by se hrali na jednom koncertě všechny mé skladby, ale měl jsem z toho ohromný dobrý pocit, že nám to tak krásně vyšlo a nádherně to souznělo. A je to taková reflexe na George Gershwina, ale ne jakoby napodobenina, ale je to jakoby takový jazzový šklep. Thank you.